Ve čtvrtek 21. února roku 2013 navštívil hejtman Středočeského kraje dr. Josef Řihák nově zrekonstruovanou galerii Kladno a galerii Gate v Praze. Dneska jsem byl na Kladně, kde se otvírala nová galerie, soukromá galerie, a myslím si, že se tam udělalo krásné dílo za evropské peníze, ale i za soukromé peníze. Pan podnikatel Ivan Záboj tady postavil krásnou galerii a já jsem mu popřál hodně štěstí k tomu, jak to postavil, ale hodně úspěchu, aby to i uživil do budoucna, protože té kultuře nikdo nepřispívá a ta situace všeobecně není dobrá. Ale tak si myslím, že to provozování je ještě těžší, než něco postavit, takže jsem mu popřál hodně štěstí, protože dneska zaměstnat lidi, když se zdražuje energie, všechno prostě zaplatit, vodu a jiné věci, tak je náročné. A uvidíme za rok, za dva, jak tato galerie bude hospodařit, jestli třeba hospodaří lépe než městské nebo krajské galerie. Uvidíme a porovnáme to. Budova galerie, jmenuje se dnes Galerie Kladno, i tak byla kdysi postavena v roce 87, stavilo ji město Kladno. Byla zde stálá expozice, galerijní výstava a fungovalo to samozřejmě pro občany města, veřejnosti jako stálá expozice. V pozdější době, když se vlastně privatizovala Poldovka kladenská a jako majitel se k ní dostal pan Stehlík, on to odmítl a ta budova začala chátrat. A potom tedy pan Stehlík si to nakonec zrekonstruoval ten objekt a vybudoval si tady vlastně kanceláře ředitelství Poldovky. Současný majitel, který ten objekt koupil, zrekonstruoval to dnešnímu obrazu a vidíte, jak to krásně tady je vybudovaný, to nový, stálo to spoustu milionů. No tak tato stavba byla financována především z investičního plánu rozvoje města, z IPRM, takže se spolu podílelo na financování město Kladno a samozřejmě i Středočeský hrob krajský. No a samozřejmě v tom jsou i soukromé prostředky stávajícího majitele. Takže věřím tomu, že tady bude krásná, je tady krásná restaurace, jsou tady krásná zázemí na různé aktivity pro seniory, pro všechny lidi, pro mladí na diskotéky, pro krásné posezení v restauraci, pro všechny kladeňáky, pro turisty a příchozí. A věřím tomu, že i do budoucna si sem přestěhuje pan majitel své rádio Relax. Rekonstrukce trvala rok a půl, náklady na rekonstrukci byly 45 milionů a vzhledem ke konstrukci budovy bylo v některých momentech docela složité s tím pracovat s tím projektem. Nicméně vidíte nakonec, že ten výsledek je docela uspokojivý, příjemný pro Kladno. Zřejmě to bude velkým přínosem, neboť tento barák byl vybydlen a bydli zde bezdomovci, takže se domnívám, že teď je to velice důstojný stánek. Hejtman Středočeského kraje Josef Řihák a radní pro kulturu Zdeněk Štefek se ve čtvrtek 21. února zúčastnili poslední komentované prohlídky výstavy Josefa Čapka Zpět z temného kouta, která se konala v galerii Gate v Praze. Dobrý den, já bych vás rád přivítal zde v galerii Gate a informačním centrum Středočeského kraje v Husově ulici 21. Jednak, jak jsem říkal, jak už sám název napovídá, jedná se o galerii a informační centrum. Informační centrum informuje návštěvníky a kolem jdoucí, jak turisty, tak domácí o veškerých aktivitách ve Středočeském kraji. A naše galerie Gate v současné chvíli nabízí poslední komentovanou prohlídku výstavy Josefa Čapka s kurátorem výstavy, panem Richardem Drurym. A já jsem velmi rád, že jsme mohli mezi významnými hosty přivítat hejtmana Středočeského kraje, pana Josefa Řiháka. Výstava se zaměřuje na vývoj a tematické základy autorovy tvorby v časovém období mezi rokem 1916 a 1926. Ústředním tématem výstavy jsou sociální motivy, které se v tomto období dostávají do popředí autorovy tvorby.